Já jdem dopředu, dobré. Mi, takže za 5 minut otvíráme bránu. Poslední šance jít na záchod. A běžte na všichni na své místo. Máš bílé. Jaký pěkný přejímý. Když jsem sem chodila za mamkou, jako ona dělala teda ve skladu. Tamhle, tak teda bylo dvě lidi a všechno, jak to tady vymřelo sem lehce. To je ty fabriky. Ale tady to žilo, tady takový zvláštní ruch byl. Takový jako, ty, jak jeli ty mašiny, tak to furt byl takový hukot. Člověk přišel na nádvoří a byl takový hukot a bylo to takový jako příjemný. No a teď je ticho, absolutně ticho. Dámy a pánové, milí přátelé, vzácní hosté, krátka všichni vy, kteří jste vážili tu dlouhou cestu a dospěli až sem k nám, dovolte mi, abych vám popřál dobrý den. Je pro vás připravena malá ochutnávka. Možná lépe řečeno industriální ochutnávka. Děti, respektive to, co z nich vychází, to je biznis netušených možností. Postavím továrnu netušených možností. Samozřejmě jsme v našem závodě neusnuli na vavřínech. A tak byly zaváděny nové formy práce, jako je například metoda Erika Seiferta. Metoda Erika Seiferta. Odstraňování příčin ztrátových časů. Další z důležitých metod byla i metoda soudružky Arezejlové. Metoda soudružky Arezejlové, ovládání více profesí nejednou. Šéfe, já vám na to seru. Je mi těžko, jak to
nejsem živá. Je mi těžko, když se rozednívá. Už to potrvá jen chvilku, než mi úsměv zmizí z tváře. Denně koukám do zrcadla, jak se ztrácí, jak se páře. U stroje jsme měli na okně takový kaslík, ten se dal nadzvednout výko a zakryt. Tam jsme si dávali třeba hrníčky a takové věci, jo. No, a jinak, když si nechal člověk hrníček na stroji, tak ho měl plnej bavlny za chvíli, to nešlo. Tvrdé čokoládu. Čekám. Bazar je asi nejlepší. Já nevím. Asi nějaký křiště. Ne, to je to ne. Ale je to co s tím, pak? Pak to zvedneme. Komunitní bydlení. Továrna pro nezaměstnané. Ateliéry. Lázně pro psychicky nemocné. Ohromné kino. Kavárna a bazén jako v Liberci. Hřiště na paintball. Muzeum. Bytovka nebo obchodní centrum. Domov důchodců. Skautská klubovna.